Takže jsem si zašel na reboot Resident Evil série, která se opět snaží zadaptovat hry. A pokud jste viděli moje video o herních adaptacích, tak víte, že nejsem největší fanda adaptování příběhů her samotných. A Resident Evil Raccoon City si bere příběh první a druhé hry a snaží se to narvat do hodiny a půl filmu. Což ve výsledku tak trochu funguje, ale vlastně vůbec. Ano, tento film není moc dobrý. Je to totální bordel, Bčko a blbina. Ale je to tak trošku zábavný. Než se ale do toho pustíme víc do hloubky během recenze, tak jste si možná někteří už všimli, že mám teďka merch. Ten se prodává po limitovanou dobu, a to konkrétně do tohoto pátku nějakých 9:16 ráno. Takže určitě si to nenechte ujít a takhle limitovanou dobu je to z jednoho prostého důvodu, aby se to ke všem stihlo dostat do Vánoc domů. Takže klikněte na odkaz v popisku a budu rád, když se na to aspoň kouknete, a pokud se vám to bude líbit, tak snad si to i pořídíte. Začneme pozitivama. Tato adaptace je mnohem více Resident Evil než ty předchozí z Milou Jovovich a mnohem lépe zachycuje ducha těch původních her. Ruku na srdce, příběhy Resident Evilu totiž nejsou žádné veledíla a jejich postavy zrovna tak. A tento film se nese fakt trošku podobném duchu Bčkového příběhu. Přičemž celý film se snaží působit mnohem více hororovou atmosférou než jako akčňák. Docela se mi i líbila kostra samotného příběhu a to, jak napojili první hru a druhou do jednoho filmu a příběhu. Stejně tak se mi i líbil nápad za zpracováním těchto postav. Upřímně se mi třeba líbí, že Leon je jiný než ve hrách, což podle mě bude jedna z největších kontroverzí od hráčů, kterou tenhle ten film udělal. Je tu opravdu neskušený, fakt obrovský nováček, který není moc schopný. Je to jeden z faktorů, proč byl třeba i postavou, se kterou se dalo nejsnáze ztotožnit v tomto filmu. A navíc by nebylo úplně zábavný, kdyby byl naprosto stejný archetyp jako Chris Redfield, takže chápu, proč udělali tuhle změnu a podle mě to bylo dobrý rozhodnutí. Jenomže to místy často ženou až za hranu tu jeho neschopnost a člověk si říká, jestli vůbec prošel policejní akademii. O tom si řekneme ale něco víc trošku později. Líbilo se mi, jak byl načrtnutý vztah Chrise a Claire a taky fakt, že se vše odehrává během jedné noci, je velmi příjemný a máme tu faktor tíkající bomby. Čeho už nejsem tak velký fanda je samotné provedení toho všeho. Idiotství Leona je občas fakt zahráno do extrému, kdy ani neví, jak zacházet s brokovnicí, jako někdo, kdo si prošel policejním tréninkem. Často to taky kompletně narušuje tón, kdy Resident Evil se opravdu snaží být tím vážnějším hororem a mít takovou tu děsivou atmosféru, ale pak na druhou stranu udělá něco naprosto směšného a přestřeleného. Stane se fakt něco pitomýho. Velice se omlouvám filmařům, ale když máte na uších sluchátka a spíte, tak vás exploze nákladňáku přímo před budovou s otevřenýma dveřma probudí. Zvlášť když vás hned na to zbudí výstřel ze zbraně. Začínám být také unavený z toho, jak spousta filmů má v dnešní době ve zvyku mít extra dlouhý prolog. Tady začínáme v sirotčinci, kde vyrůstá Claire a Chris, a když to celé tak nějak dobře navazuje na zbytek filmu, tak je to příliš dlouhý, trvá to asi 10 až 15 minut, což je docela naprd, když většinou první akt filmu zabírá tak do půl hodiny a vzhledem k tomu, že tohle je docela krátký film, tak by měl trvat maximálně 20 minut. To je jako by začátek Krotitele duchů v knihovně trval 15 minut. Je to naprosto zbytečný a přestřelený. Další zvláštní rozhodnutí je, že od prvních pár minut vám film dá jasně najevo, o co jde. Ano, hnedka uvidíte zombíka. Přesto musíte následně sledovat postavy, které vůbec netuší, co se děje, aby půlku filmu se snažili odhadit, o co jde. A často, jelikož tyhle ty postavy máte roztříštěný v několika linkách, tak musíte koukat na to, jak znovu odhalují ty samé informace tyto postavy. Je to pěkně otravný a není to žádný budování napětí ani záhady. Já chápu, že je to Resident Evil film a pravděpodobně většina diváků ví, že jsou tady zombíci, ale přesto by filmový divák nemusel hnedka vědět víc informací než jeho postavy. Pak je to o to víc otravně sledovat, jak jsou naprosto mimo a nic netuší. Toto je prostě z filmařského hlediska strašně stupidní rozhodnutí, který ten zážitek táhne z části dolů. Scénář a dialogy samotný jsou často přímo strašný a příšerný. Například je tu kamioňák, který mluví s Claire a asi 7x zmíní, jak je Raccoon City hrozná díra. Jen proto, aby nám to film ještě několikrát opakoval. I když Leon byl místy tlačený za hranu neschopností pro dobro vtipu,
dokázal jsem si ho užít. To samé platí i pro Claire, která si působí nejvíc jako postava z celého filmu. I Chris relativně ušel, ale jsou to strašně jednodimenzionální, jenom lehce načrtnutý postavy, který ten film nemá vůbec potřebu nějak víc prozkoumat a ani nám víc toho ukázat ohledně jejich minulosti, charakteru, vlastností a tak dále. Koho jsem si ale užíval opravdu hodně, byl Donald Logue jako kapitán stanice. Nevím proč, asi mám rád tento archetyp nabručenýho, uřvanýho kapitána policejní stanice. A i když to byla naprosto jednodimenzionální postava jako ostatní, tak jeho přítomnost jsem si opravdu celou dobu užíval. Možná je to i tím, že mám rád toho samotného herce, přece jenom ho znám z Gothamu, z Vikingu a tak dále. Kdo pro mě ale absolutně nefungoval, tak byl Wesker. Jak svým příběhem, tak obsazením a ani stvárněním. A Jill Valentine působila mimochodem taky dost zvláštně, spíš jako otravná píča, než jako drsná postava. Ten scénář je fakt dost často velmi hloupý, a i když třeba jsou tu sekvence v sídle nebo na policejní stanici, který jsem si užil, tak jsou strašně krátký, máte pocit, že tam vůbec ten film nevydrží a je to skrz to, že ten úvod je tak strašně zdlouhavý, místo toho, aby nám dali pořádný prostor v těchhle z těch ikonických prostorech. Velká část postav má taky načrtnutý nějaký vztahy, nějaký problém nebo konflikt v jejich vztahu, jenomže pak se ty postavy nevidí prakticky celý film a na konci se prostě usmíří a je třeba všechno v pohodě, nebo najednou zjistí, že ta postava, které někdo věřil, je hajzl, ale nevidíme ani žádnou společnou scénu těchto postav. Když to má otcovskou figuru, ale my nevidíme jedinou scénu dohromady, kde by ten vztah měli. Jako diváci akorát vidíme jen fotku a Chris nám řekne, jak strašně jsou si blízko. A na konci tata postava z ničeho nic začne být na Chrise hnusná a bude říkat samý zlý věci, jako totální zlej záporák, nikdy jsem tě nemiloval. Je to fakt prvoplánový a stupidní. Nemluvě o tom, že Chris ani se nepozastavil nad jeho smrtí, když se ve filmu stala. V jedné scéně máme také holčičku, která brečí nad ztrátou rodiny a v druhé scéně její herečka absolutně neví, co má dělat a jen tak kouká na naše hlavní postavy, jako by nic. A není to tak, že by byla v šoku, prostě ta malá holčička absolutně jako herečka nevěděla, co v tom záběru dělat a režisér měl očividně na háku a bylo mu úplně jedno, že to působí strašně divně, nepřirozeně a nedodržuje to nějakou tu kontinuitu. Taky tu máme set recepce policejní stanice, který vypadá naprosto giganticky a je to odkaz na hry. A pak je tu kancelář kapitána a místnost, kde jsou detektivové a obě dvě ty místnosti působí naprosto malinkatě a miniaturně, jako by to bylo úplně v jiné budově, což bylo taky extrémně podivný a vtipný. Místama je to opravdu tak moc neschopný a samozřejmě nějaké tyto věci nemají velký vliv na to, proč ten film funguje nebo ne, ale jsou to věci, které bych si nevšímal tak moc, kdybych byl zažrán do filmu. Ale jelikož mě ten film svým dějem a postavama fakt moc nezajímal, tak moje myšlenky plynuly úplně jiným směrem. Abych je nekritizoval, tak v pár momentech měl film docela příjemnou atmosféru, pár sekvencí a scén bylo docela zábavných a nápaditých a třeba sekvence v sídle nebo na policejní stanici byly dost fajn. Děj zůstal dost jednoduchý na to, aby se motivace postav neměnila a gore celkově byl příjemný. Například scéna, kdy je naprostá tma a jediné světlo, které vidíme, je z výstřelu zbraně, byla extrémně super a měla fakt dobrou takovou hororovou atmosféru a bylo to dost nápaditý a pěkně odvedený. Taky je tu herec Damiena Darka z Arrowverse, budu mu tady říkat Damien Dark, který prostě většinu času hraje takovýho docela v pohodě týpka, ale pak konečně v jeden moment jde úplně over the top, stejně jako Damien Dark třeba v Legends of Tomorrow a to jsem si prostě extrémně užíval. Nejvíc B-čkovej záporák v uvozovkách a nevím proč, ale prostě to miluju, když Damien Dark tak úplně z Damieno Darkovatí, je to fakt, nevím, strašně si to dokážu užít, tady tenhle ten přestřelený výkon. Kdyby ten film byl samozřejmě víc seriózní, tak by mě to sralo, ale vzhledem k tomu, že ten film je takový, jaký je, tak mi to přišlo dost zábavný. Celkově ten film ale zabitý hroznou béčkovostí, klišé o hrozné korporaci a dalšími klišé, jednoduše napsanými postavami, které se nějak víc neprokreslí, nic moc efekty, hloupým scénářem a tak dále. Přesto jsem si ten film do určité míry dokázal užít skrze některé zajímavé sekvence a aspoň ty náčrty některých postav mi přišly dost fajn. Škoda, že to samotné provedení stojí fakt dost na prd a dokážu si představit, že v rukou schopnějšího scénáristy
a režiséra to mohl být dost povedený film. Ten náčrt tam je. Celé to působí, jak kdyby nějaký velký architekt nebo umělec načrtl nákres budovy a pak to nechal dokreslit a domalovat jako omalovánku pětiletý dítě. Takže i když film uměl být záživný v pár momentech, tak jsem se více smál samotnému filmu, než abych se smál s filmem. Ale řekl bych, že třeba Resident Evil fanoušci si užijou narážky a zpracování některých oblastí a momentů z her, takže těm bych to možná i doporučil aspoň vidět z takového toho referenčního hlediska, kdy tohle to fakt působí jako Resident Evil film a působí to jako adaptace těch her a není to úplně mimo jako filmy s Milou Jovovich. Ostatně bych doporučil dát od toho ruce pryč, protože ještě k tomu všemu ten film zabil i totálně konec, který byl prostě stupidní, takový urychlený a poslední záběr filmu vůbec nepůsobil jako konec, takže nevím, je to prostě podivná záležitost a dost amatérská na několika levelech. Celkově bych tomu dal tak 4 z 10. Doufám, že jste si užili tohleto video, tuhleto recenzi, dejte mi vědět, jestli vy jste viděli Resident Evil, jestli jste fanoušci her, jestli se na to hodláte podívat, nebo třeba jestli jste fanoušci filmu s Milou Jovovich, to je možný v dnešním světě. Každopádně budu rád, když zanecháte nějaký ten komentář, like, koukněte se do popisku na možnost koupit toho merče, bude to trvat jenom do pátku a to do rána, takže ideálně to koupit do čtvrtka do večera a tak dále. Budu rád, když se kouknete i na další možnosti, jak mě podpořit. Máme tady několik odkazů, však to znáte. A nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně a díky tomu se můžu mnohem více věnovat těmto videím. Mějte se a vidíme se někdy příště. Zdarec!